Takže to je u nového videa a dnešní video je ze hry Gang Traders a já už jdu do hry. Tady máme hru, teďka už mi to načte, prosím, načte. Takže tady už se mi to načlo. Jestli jdu tady pro nějaký auto a jestli chcete další díl, hoďte tam ten like, abych věděl, že vás to baví. Jestli tady bude nějaká raketa lajků nebo nějaká hranice pro počet lajků, tak bude další díl a budu plnit úkoly. Prosím vás, napište mi do komentů nějaký úkoly, který bych mohl v příštím díle udělat. Jinak já teďka jedu na letiště, abych si tam vyzvedl vrtulník. Tam bychom nějak se proletěli, potom bych si vzal nějaké zase auto a jeli bychom na základnu si pro tank a v příštím díle bychom udělali nějaký mise, kdyby vyšel čas na ty před těma úkolama. Teda úkolama, no, před těma úkolama od vás. Prostě. Tady už je nějaká... Tady mi psala holka, tak to je jedno. Toho si nevšimejte, ale... Já teďka hlavně jedu do toho špatný. Ježiši, já myslel, že to probůrám. To je jedno. Tohle auto je podle mě jakoby nejlepší, i bych řekl, ale je jako, že je nějaký nevýhodný. Ježiši, já to prostě nedám. No konečně, věď to, tak bum bum, jedem. Tak to opět z druhé strany. Vám. Ježiši Maria, to je taky jalej toto auto. Tak, tady my najdeme na silnici. Tady je už ten, aha! Takže my máme správně někam tam, protože tady asi fakt nebude. Tamhle. Tam už je stanice, ale my chceme první na letiště, který už já vidím. Nebo jakoby nevidím, ale možná už jsem kde. Odsud jet za ním. Au, Ježíši Maria, proč? Tady blokuju auta ještě k tomu. Takže tady, takhle pojedeme sem, tady přejedeme tohle tlustý oka a tamhle už to vidím. Tamhle u těch baráků už to bude. Takže tam pojedeme. Tam máme na dneska namířeno, jo, takže... Co dělá, to je bláze nějaký určitě. Tak. Ani řídit neumí! No... Tak, ještě, že jsem to tak dobře zaparkoval, no. Tak ještě, že tak, no. Takhle. No, tady jde nějaká holka, tady... Pojedeme, vam, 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 tady to objedem. Najdeme si tady hezky na to, ale tady čau čau, bum bum, jedem. Po mně ještě nikdo nejde, tak to je dobré, tady to sjedem. Jedem takhle a jedem. Tady už bude to letiště. Jinak už mám jedno jezdro. Tady. Hej, on to tady není. No, policajti nezjistili, kde jsem. Aspoň dobrý. Hej lidi, tak asi pojedeme zrovnou autem na tu základnu, protože já tady nemám tu jakože... Jo, mám dobře. A i tady. No, ale já nechci tím naletět, tak to radši pojedu tím. Bum, tady to jedu. Já jsem vlastně říkal, že se projedeme. Se trošku proletíme, potom se sem vrátíme, nebo nějak kde přestaneme. Letíme, letíme, bum, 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 tady to po facku, jedu, tady se proletíme nějak. Jedem nahoru, ještě jíš, tak, tady vememe. Tady to obletíme, víte co? Přistaneme tamhle na střeše, dobrý. To je nějaký stadion, to vím. Dolů, já chci dolů, no tak to je už jedno.
Tak poletíme tamhle nahoru. Ono to je vlastně na vodu, takže dobrý. Jo, dobrý, je to na vodu, takže dobrý. Uj, teďka pojedeme nad vodou. Help. Help me, lidi. Tak jdeme znova pro auto a jdeme na tu základnu. Lidi, já jsem totiž umřel. Já nevěděl, že to má takovou jako žrachu, že to jako nedá. Tak jo. Ono se to auto nedalo, tak jedem tímhle. To se snad nic se s tím autem nestane, když nic s ním neudělám. No tak už asi ne, no. Tak už je asi moje, no, ale to je, no. Já teďka jedu na tu základnu, tam si vemu tank a chci vám ukázat, jak se, jakoby, bere tank, ale vy to už určitě víte, ale já jsem jenom měl takový nápad, že to udělám, když to bočím, vidíte, takhle řídím normálně. Ale neřídím ještě auto, jo, takže. Tady pojedeš nahoru, nebo já nevím. Baron, tady toho předjedem. Řídím. Kamo. To auto normálně nevyjede to. To tady sice neznám, ale třeba tady budem bloudit. Aleluja, ale já chci, abyste viděli, jak se jezdím, jak jezdím v tanku. To si nevšimejte, někdo mi zase píše, víte to. Tomu potom nepíšu. Jinak to je spoložečka ze třídy, takže kdybyste se divili, komu to píše. Tak tady odbočíte, dobrý, jedem. Prostě to nebudem řešit, tamhle už to vidíme. Víte co, už to je ne. Neřešte ty zprávy. Jo, teďka už tam budem. Já vím, jak to udělat, ale tank potřebuju najít nějak. Tady zastavíš, víš co. Wow, tady hodím zpátečku, tam zacouvat. Musíš se to naučit. Tři, dva, jedna, teď. Bum, jedem. Hej, už po mně jdou. Proč tady není ten tank? Proč tady není? On tady není ten tank. Tak bude v druhý. Lidi, děláte si za mě. A, srandu. Cože on tady fakt není, jo, ten tank. Tak si vezmeme vrtulník. On tady fakt není ten tank. Tak to se mi snad jenom zdá. Hele, už jede, tank. Lidi, tank. Zdráme. Tak to jsme teďka trošku nedomysleli, ale... Ocha. Zdráž, drej. Moc. To asi moc dobrý není. Tady to vemeš rychle nahoru a zdráme. Bum, ne, tak to je jedno. Dělaj, jeď. Ne, to se neprorvu, ach jo. Ou. Lidi, ne, já nechci umřít. Já chci dohrát tuto hru, ne! To není možný. A už jsem mrtvý. Ježiši Mariana, tak tam jdem znova, no.
já se na to budu tady ustřelím palec nikomu, no dobře. Hop, teďka to přelezu. Přelezat. Musím to přelezat. Dobrý, teďka to přelezem. Hop, jdeme, brežíš, no víš co, tady čau, kamo, bom, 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 jedeme autíčkem. Oh, lidi, mám auto hostý. Auto, auto, lidi! Oši, ne, to je dobrý. To by jako potom jako nebylo, no ale. Tady s tím autem se projedem. Pojedeme po tom mostě. Oši, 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 oši! To je rychlý, hrozně. Co tam ta holka dělá? To auto je ale hustý, lidi. Já tady takhle pojedu. Víš co, tady. Takhle hezky nahoru. Ježíši Maria. Já to tady chci objet s tímhle autíčkem. Už jsem to schoval konečně. Kámo, tak do tohle auto bych si chtěl nechat. Jestli ho najdem v příštím díle, tak to bude dobrý. Ta holka. Hoši. Jo, to si ze mě srandu, na to mizí. Tak to asi nebude dobrý, to asi ne. Ježíš, nějaký motorkář. Moje auto. Ono je vedle mě. Ježíši Maria. Jedem. Jsi na to dráme. Tady už jsme u té základny. Tak zrovna, ne, nejsme, tak nic. Ta holka je divná nějaká. Ale to auto už je lidi rozbitý. Takže by jako se hodilo. Aby přežilo ve zdraví, takže. Ajajaj. A tady to. Bum. Bum. Je, ne. Vystup. Drej. Moje autíčko. Moje autíčko. No. Tak teďka pojedeme už do města, no. Bohužel, no. Ježíši. Ježíši, tady je aut. Jo, auto. Dík, čau. Hej, tak, hoši. Ua! Tak co dělaj? Nějaký divný, ne? Auto? Stoj. Ano, pojď. Čau. Tady jsou reklamy, tak. Tak, teďka nastoupím do auta a jedu. Jedu. Vrm, vrm, vrm. Lidi, tak tohle byla dobrá přepadovka. Kamo, po mně jdou dva policisti. Ježiši, co děláš? Jsi divnej. Ježiši Maria, ty jsou pomalý. Já jsem rychlejší než oni. O, tady to dá. Jo, tak dobrý, díky. To si ze mě děláš. Ne.
Dělej, dělej. Jeď, jeď, jeď. Jo, jedem. Ou, lidi, tak tohle bylo dobrý. Konečně. Tak jsme jim zdrhli, lidi. Jo, zdrhli jsme jim. Oh yeah, lidi, zdrhli jsme jim. Teďka jedem zpátky dolů. Teďka jedem zase dolů. Hele, další volnové, no tak to pojďte vyprovokovat. Ach jo, to je fakt dobrý. To je dobrý provokovat policajty. Ajaj, ještě lepší umřít. Já už moc totiž živý nejsem. Kámo, děláš si ze mě srandu, mě už nejde skoro auto. Ši. Wow. Tak jedem. Pak teďka už jedem do města. A je to. A šlem na to už. Mě to nebaví furt takhle. A jaj. Víš. Kdo? No tak nic, no. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a napište nějaký úkol, co bych mohl v příštím videu splnit. Já se smlčím a čuuu!